Je vypnutý jistič? Jo, je. Mám to už zapnout a nebo... A ty to tu kontrolu, a kdyby něco... Tak na to. Tak. Jdeme na to. Můžu? Jo. O, počkej, vysoké napětí. Oh, shit. A... Kurva, jsem se lekl. Na obrazovce. Hovno. Ne, počkej, ona nežadná žáví, kurva. Jede! Ona jede! Ona jede! Satelitka! Satelitka! Wow! Počkej, vychylování trochu. Počkej, já udělám test. Jak je jas a kontrast na minimum. No, no. Dej to na max. Dobré. Takže jede, satelitka jede! Tak to může zase správně.